Posílání peněz na bankovní účet bude brzy zase jednodušší. Díky novému projektu Platba na kontakt bude potřeba jen telefonní číslo, které si uživatel jednoduše spáruje se svým bankovním kontem. Česká národní banka spolu s Českou bankovní asociací finišují projekt, který by měl zjednodušit převod peněz. K poslání už nebude potřeba znát číslo bankovního účtu, nově bude stačit pouze telefonní číslo. V internetovém bankovnictví či mobilní aplikaci nezadáváte tedy číslo účtu toho příjemce, ale zadáváte jeho mobilní číslo. Banka si ověří v registru, který bude fungovat díky České národní bance. Zda se to spáruje, jinými slovy, zda tam to jeho číslo je. Vidíme v tom vlastně další zjednodušení v tom, že klienti si budou moci rychleji a pohodlněji posílat menší částky. Asi jen málo kdo si pamatuje vlastní číslo bankovního účtu, ale asi každý si pamatuje čísla svého telefonu. Bankovní účet je možné propojit pouze s telefonním číslem vedeným v Česku. Do projektu se zatím zapojilo 9 tuzemských bank. Myslíme si, že si ta služba určitě najde své příznivce, ale nepředpokládáme, že ta služba by se stala nějak masivní a nahradila by vlastně mobilní bankovnictví, které dnes využívá naprostá většina bankovních klientů v České republice. Určitě vzhledem k tomu, že pracuji v bance, takže si myslím, že to bude něco, co já teda určitě budu využívat. Určitě budu, myslím si, že je to super příležitost, jak poslat peníze třeba kamarádům za pivo. Pomocí telefonního čísla by se mohlo začít platit do konce roku. Nyní se čeká na schválení příslušných dokumentů. Alice Lacková, Televize Nova.